Ja som Krištof ze studia Mad Cookies a som game designer. Především game designer, ale taky programujú a dělám nejaký art. V Mad Cookies děláme hry. Hry děláme už 3 roky, jsme maličký tým. V našem týmu je potom ještě Matěj Rábek, Martin Piliar a potom ještě Vajk Pomichal. Všichni tři jsou programátoři, my jsme tým programátorů. Většinou je to naopak, ale my jsme prostě že hlavně programátoři a game design potom. A k tomu nějaký art. Všechno to začalo před 3 rokmi, když jsme se omylem sešli na Butterfly Effectu. To byl takový edukační program, kde jsme... Já to beru tak, že podle mě Butterfly Effect byla ideální věc, když člověk ušel nějaký skill a potřeboval poslední dokopnutí, aby se mohl vysloveně že dostat do herního průmyslu. Podle mě tak bylo nastavené. No a tam jsme se sešli, tam jsme 5 měsíců pracovali na mobilní hře, kterou jsme nejenomže vydali, ale taky jsme na ní vytáhli update, byl tam mentoring a všechno bylo to dobré. A potom, co skončil Butterfly Effect, tak jsme věděli, že nám to spolu dobře funguje, že jsme chtěli pokračovat. A nebýt Maťa Rábka, tak by jsme asi spolu nebyli. On zase dokopl potom nás, aby jsme si založili firmu. A tohle už budou pomaličku 3 roky, co jsme si založili Mad Cookies SROčku. Bylo to hrozné zakládání. Já jsem to samozřejmě nedělal, tak pro mě to byla nejlepší zkušenost. No a už jsme teda 3 roky spolu a ono to všechno začalo tím, že s tím, že v Butterfly Effectu jsme dělali na mobilní hře. Tak potom, co jsme si založili firmu, jsme pokračovali v mobilních hrách a zároveň jsme dělali klientské zakázky. A protože jsme potřebovali mít nějaký cash flow, tak jedna z prvních věcí, možná dokonce úplně první věc, která nám něco vydělala, tak nebyly ani vysloveně hry, ale dostali jsme zakázku na web development. Že jsme dělali, byla to kvázi hra, byla kvízová platforma na webové platformě. A potom jsme dělali pro zákazníky, klienty, jsme udělali pár zakázek a mimo to jsme chtěli jít vlastním směrem. No a jak jsme šli vlastním směrem, tak stále jsme měli ten základ v mobilních hrách, ve free to play, tak jsme nejdřív pracovali na druhé verzi hry, kterou jsme udělali v Butterfly Effectu. Ale tam byl velmi pomalý development, ještě se nám formovalo trošičku studio, nějací lidé odcházeli, nějací lidé přicházeli a bylo takové, tak to fluktuovalo. A potom jsme teda změnili strategii a z dvojky Cargo Ship Stackingu, což byla hra, kterou jsme dělali v Butterfly Effectu, tak jsme přišli na Hyper Casual hry. A spolupracovali jsme s publishermi na Hyper Casual hry. No a to nás eventuálně, ne že omrzelo, ale demotivovalo dostatečně na to, aby jsme potřebovali něco nového. A mezi tím byly i nějaké zakázky, ale věděli jsme, že chceme jít nějakým vlastním směrem. A už je tomu 9 měsíců. 9 měsíců, co jsme začali pracovat na vlastní prémiové počítačové hře, která se jmenuje Cardbob. Dá se najít teď i na Steamu. Na Steamu pod jménem Cardbob 2. Revival. Je to 3Dčkový akční roguelite s elementem shopkeepování, že si v shopu, teda si v shopu, si v dungeonu, kde sbíráš loot pro svůj shop, tam ho hegluješ za peníze, se kterýma se vylepšuješ a potom zase jdeš zpátky do dungeonu. A je to všechno udělané právě v takovémto vizuálu, kartonovém vizuálu a tematicky vhodném. Takže mám venku demo a postupně už se přibližujeme aj k releaseu. Co se týká našeho studia, tak je možné nás jednoduše najít na Google, když člověk napíše Mad Cookies, je relativně velká šance, že je najde, že nás najdeš. A na naší stránce se můžeš překliknout na náš Discord, na Steamovou stránku hry, na Itchovou stránku hry a budou tam, věřím, aj linky, možná už dokonce jsou, na naše podcasty. Snažíme se jednou týdně vydat novou epizodu podcastovou, kde se bavíme o nejenom herním developmentu, ale spíše herní development z pohledu indie studia. Malého začínajícího, snažícího indie studia. Tak takové to máme podcasty a samozřejmě potom na Discordu, tak jsme extrémně přístupní, aktivní. Tam kdokoliv přijde a chce si s náma popovídat, tak je maximálně vítaný. A to je, že naše studio ve zkratce, naše projekty ve zkratce. A to je všechno.